Ukázal jsem vám několik způsobů, jak v ASP.NET Core Web API řešit autentizaci pomocí API klíčů. Ale zatím jsme vždycky ukládali ty API klíče v nějaké naší vlastní databázové struktuře. Teď vám ukážu, jak využít systémové úložiště uživatelských tokenů. Jsem Michal Altair Valášek a tohle je Zítech, technický kanál, který pro vás vytvářím společně se zásilkovnou. V minulých videích jsme se věnovali mimo jiné tomu, jak můžete autentizovat volání ASP.NET Web API pomocí API klíčů. A zatím, když jsme ukládali ty API klíče, tak jsme si proto vždycky vytvořili nějaké naše vlastní úložiště. Ale když se podíváte do té databázové struktury, kterou si vytvořilo ASP.NET Identity, tak tady kromě obvyklých podezřelých jako je ASP.NET users, user roles a tak dále, najdete i tabulku ASP.NET user tokens. A když se do ní podíváte, tak tam najdete uložené takové věci jako je třeba Sít pro autentizační klíč nebo recovery kódy pro dvoufaktorovou autentizaci. A přestože k tomu není k dispozici žádná pořádná konceptuální dokumentace, tak na základě těch informací, které jsou k dispozici, tak si myslím, že tady můžeme bezpečně uložit i ty naše API klíče. A nemusíme tedy modifikovat vůbec tu databázovou strukturu, nemusíme si vytvářet nové properties u toho uživatele a tak dále, což se docela hodí, protože v té poslední verzi, kde jsme API klíče ukládali bezpečným způsobem, tak jsem tam měl 6 properties ke každému uživateli jenom kvůli přihlašování pomocí API klíčů. Takže tohle to je takové trošku efektivnější. Vidíte tady dva řádky, kde jsem řekl, že login provider se jmenuje API key a název toho tokenu je API key 1 a API key 2. Proč máme dva? O tom jsem mluvil v předchozích dílech tohoto seriálu. No a hodnota jsou vlastně tři serializované údaje. Já jsem tady řekl, že to je prostě do stringu a oddělené s výsledkama. Takže je tady datum a čas, kdy to bylo vytvořeno. První čtyři znaky, které tvoří ten API klíč, aby dokázal uživatel ten klíč identifikovat. A potom zahešovaná pomocí password hasheru varianta toho klíče. Uh, takže tak to vypadá databázově. Mám tady prostě tabulku ASPNet User Tokens a tu využívám. Jak to vypadá z hlediska C-Sharpového kódu? Vytvořil jsem si tady třídu, která se jmenuje API key info. Ta mi reprezentuje ten API klíč a ta metadata o něm, uh, abych to mohl ukládat v tom jednom databázovém poli. Mám tady to datum vytvoření, to API key ID, první čtyři znaky, a API key hash, to je ten uložený string, který mi vypadne z password hasheru. No a pak tady mám metody, které slouží k serializaci a deserializaci. Serializace probíhá tak, že prostě za sebe dám datum, API key ID, API key hash a oddělím to s vyslídkem. A deserializace v podobě metody parse, vidíte, že to tady mám jako i e parseable of apikey info, tak deserializace spočívá v tom, že to prostě jenom rozdělím uh, pomocí těch svyslítek a tady si proparsuju datum, zbytek použiju, jak leží a běží. Další třída, kterou jsem změnil, je apikey authentication scheme handler. Uh, tam jsem musel změnit, jakým způsobem se načítají ty informace o tom klíči. Protože... Tady místo toho, abych se zeptal na vlastnosti toho uživatele, tak se zeptám pomocí metody Get Authentication Token Async. Tomu předám jako argument uživatele, název toho providera, v našem případě API key, a název toho tokenu, což je v našem případě nejdřív API Key 1 a potom API Key 2. A Uh, je-li ta hodnota nenulová, to znamená, je-li tam něco uloženo, tak to rozparsuju. No a uh, od té doby už je ten kód vlastně velmi podobný jako u té předchozí varianty. Uh, pokud potřebuji aktualizovat tu hodnotu, protože mi to vrátilo Saxe Hash needed, použiju místo Get Authentication Token async metodu Set Authentication Token async. No a celou tu věc tady mám dvakrát a teď tady v přímém přenosu opravím chybu, protože jsem tady měl apiky 1 name a má tady být a pick 2 name A e, mám tady celou tu logiku dvakrát, protože chci vyzkoušet nejdřív ten primární a pak ten sekundární API klíč. Ehm, a teprve ve chvíli, kdy to neprojde ani jedním způsobem, což mám tady, tak vyhodím chybu, že bearer token is invalid. Zbytek té metody je úplně stejný jako v tom předchozím příkladu, to znamená, vytáhnu si tady nejrůznější klejmy a vytvořím z nich tu identitu. Poslední změna nastala na té stránce, ve které ty API klíče generuju. Opět je to změna dost kosmetická, protože vlastně řeším jenom to, odkud se ty klíče vezmou a kam se uloží. Vytvořil jsem si tady tedy novou metodu, která se jmenuje Populate View Model Async a v ní podobným kódem, jaký jsme už tady viděli, načtu ty hodnoty z té databáze, z toho úložiště autentizačních tokenů a e, rozparsuju to a zobrazím to ID a datum vytvoření. A to samé pro ten druhý klíč, pokud je vytvořen. Takže tím zobrazím ta data a pokud si uživatel vyžádal, aby e, byl randomizován ten klíč, tak e, tady vytvořím novou tu strukturu API info, to znamená uh, now, jako datum vytvoření, uh, mám tady k dispozici ten náhodný API klíč, takže si můžu z něj vytáhnout ty první čtyři znaky. A API key hash uh, vytvořím pomocí password hashru uh, ten hash. Liší se jenom způsob, jakým to ukládám, že tedy neměním přímo vlastnosti toho user.api.key1 a tak dále. Ale místo toho volám zase tu metodu Set Authentication Token Async, kam ukládám tu serializovanou verzi toho klíče. To je celé, je to velmi jednoduché, a nevyžaduje to vůbec modifikaci datových struktur na rozdíl od těch předchozích řešení.